přesvědčení, že volejbal tady bude pořád jako poštorné, protože se o to teda snažíme, jednak mládež, vychováváme další generace, aby pokračovali v volejbale. To, co se nám podaří ještě v této sezóně, se nám nedaří tak, jak jsme si představovali, což je, že bojujeme víceméně o sestupové místo. To asi nebojíme, protože to není nic nového, s tím jsme se už setkali v minulosti několikrát, vždycky to prostě jednou je chvilku nahoře, jednou dole a bylo i období, kdy jsme se opravdu někde z těch úplně nejnižších soutěží drápali zpět nahoru a dostali jsme se zpátky do té první ligy, jo, takže prostě už nějaká zkušenost tím je, tady s těžšími obdobími, jo, generační problémy přichází, takže já si myslím, že ten volejbal je tak neznámý sport, aby zůstal úplně zapomenutý. Ale je první liga, znamená jako druhá nejvyšší soutěž, jo, pak je extra liga, jo, takže ti hráči dneska v té první lize, této na co hrajeme, je tak složitější, jako samozřejmě z toho mládeží, že získat každého toho kluka, jako, protože my se zabýváme tím klapeckým, tak volejbalem, tak je to opravdu obtížné, jo, z hlediska těch jiných sportů, jiných zálib, takže to vyžaduje jaksi i od těch trenérů mládeže, aby nejenom, že trénovali, ale aby se trošku postarali o to a přemluvili ty děcka přímo z ulice, přitáhli, pojďte hrát volejbal, máme tady tělocvičnu, je tam někdo, takže je to dost takovém, že musíme s tou mládeží tak nějak jako dospracovat, aby opravdu měli s kým to hrát. Není to jenom. Ta tělocvična je vaše? Tělocvična není naše, to je tělocvična školy, ale vlastně od co byla postavena, tak někdy možná v roce 95 nebo tak, tak od té doby tady hrajeme pravidelně a patří to jednu z nejkrásnějších tělocvičen tady na okrese. Chodívají sem diváci na zápasy, 70, 80, 100 diváků přijde na zápas. Jo. Samozřejmě to odvisle od toho, jak se daří a jak je to přitažlivé ty zápasy. Takže určitě volejbal jako je to celostátní soutěž, co hrajeme, a takže tak propagace jako taková je